Green Deal není mrtev! Prohlásila eurokomisařka a bojovnice za cenzuru tvářící se jako bojovnice za svobodu slova Věra Jourová v pohádkách soudruha Václava Moravce, údajně nezávislého moderátora České televize, který má navíc momentálně k dispozici desítky milionů ze státní kasy na vedení neziskovky pro fact-checking. Ohledně Green Dealu jsem opravdu nic jiného nečekal. Musíte si uvědomit jednu věc. Na Green Deal si Evropská komise na záruku členských států půjčila 20 bilionů korun na 60 let. Během té doby se může záhadně ztratit tolik peněz, že se toho soudruzi z Bruselu nevzdají, ani kdyby u toho měli vyset na Kandelábru. Evropská unie navíc ukázala náhled na plán, který má znamenat postupné odtržení Evropské unie od zdrojů z Ruska a ani to vás prostě nepotěší. Místo Ruska budeme plyn patrně odebírat i z Kataru, kde vám rozí poprava za veřejně prezentovanou homosexualitu v přímém souladu s islamskou doktrínou, která díky tomu získá ještě víc peněz. V rámci ekologického boomu budeme takový plyn dovážet obrovskou frontou velkých tankerů jak z Kataru, tak do Spojených států amerických. Roky budeme muset budovat nová potrubí pro zvýšení dodavatelských kapacit ze zemí, které opravdu nehýří stabilitou, jako jsou země východu a pevniny mezi Ázií a Afrikou, a to patrně přes země jako Turecko, které nemá nic společného s demokracií, ani s přátelstvím k zemím Evropské unie. Tam se to může kdykoliv zvrtnout úplně stejně, jako se to zvrtlo nyní v Rusku či Ukrajině. A ano, zbytek energie, kterou budeme potřebovat, se skutečně plánuje doplnit rychlejším přechodem na tzv. obnovitelné zdroje a také větším tlakem na zateplování budov. Dalším bodem je například solární panel na každé střeše, kde to jen půjde. Je v tom háček? Je. Například v tom, že takový plán bude stát víc než 20 bilionů, které si Unie půjčila. Většinou se totiž na výrobu solárních panelů používá křemík. Největším producentem křemíku je Čína. Ta má v celosvětové produkci podíl dvě třetiny. Takže místo na Rusku budeme brutálně závislí na Číně nebo Kataru? Navíc na podzim roku 2021 stačilo, aby Čína jen omezila výrobu a cena křemíku stoupla náhle o 300% za pár dní. Budou nás mít zkrátka vrsti. Vtipné je, že za Českou republiku, která je momentálně vývozce elektřiny a bez naší stabilní sítě, by tu bylo během let 2020 a 2021 více celoevropských blackoutů, rozhodují přímorské státy, které mohou na moře rozmístit nevkusné drahé větrníky či podmorské hráze na výrobu elektřiny z přílivů a odlivů, Což my nemůžeme. Takže budeme na solárních panelech, konkrétně na čínském křemíku, závislí daleko víc než většina ostatních států, která za nás rozhoduje. Je navíc jen a pouze na unijní milosti, zda budeme mít tu možnost rozšiřovat produkci z jádra. Postavit takovou jadernou elektrárnu, či pouze jeden nebo dva bloky stávajících u nás potrvá tak dlouho, že ty fotovoltaiky budeme opravdu potřebovat doplnit. Ano, je nutné doplnit i to, že uhní je připustila nutnost, aby některé státy pály uhlí déle, než bylo v plánu, ale lidi, proberte se, vždyť my už nyní dovážíme uhlí z Austrálie, protože jsme si v dobré víře v evropskou integraci zavřeli uhelné doly a další zavírání máme v plánu, navíc nám dochází podzemní zásoby uhlí. A plyn? Tak například to slavné LNG. Většina průmyslu ani nespracuje. A opět to nejsme my, Česká republika, kdo má zařízení na to, abychom přečerpali LNG z tankerů. Jsou to například nizemci a Němci budou na rychlo stavět. Takže si to schrneme, jo? Nyní je situace taková, že je Česká republika v energetice závislá na dodávkách plynu z Ruska. Nicméně jsme ohledně elektřiny soběstační a vyvážíme. Abychom však splnili unijní nároky, předáváme veškerou u nás elektřinu na jednotnou burzu, odkud ji musíme odkoupit a bez které, jak odhadují odborníci, by byla česká elektřina pro české spotřebitele zhruba desetkrát levnější. Nyní se ale opět přizpůsobíme Unii a než spustíme nějaký nový blok Dukovan, či než otevřeme nějakou novou jaderku, zlikvidujeme si průmysl a místo Ruska budeme závislí na Číně, popřípadně na Kataru. A novináři jen udělají kopírovat a vložit tweet France Timmermance a vůbec nepokládají nepříjemné otázky. Asi protože vědí, že za příjemné otázky jim Evropská unie dá v rámci plánované snahy o cenzuru, kterou schovávají za pluralitu médií, pěkné, nové, vyšší dotace. A to si upřímně řekněte, že prachy prostě nesmrdí.